A můžeme začít. Takže my se tady dneska budeme bavit o galaxiích a na začátku si povíme něco o těch galaxiích obecně. Nějaký takový ty historický vody, všechno začíná vždycky ve starověkém Řecku. Takže ve starověkém Řecku pozorovali, že tam prostě je takový ten proužek na nebi a domnívali se, že by to mohlo být zvěst, taky měli pravdu a potvrdil to Galileo Galilei. A Immanuel Kant a spoustu dalších lidí, když se koukali na nebe, tak tam viděli mlhoviny a některé ty mlhoviny byly jako trochu jiný. Vznikla taková teorie, hypotéza spíš, kterou právě zastával hlavně Immanuel Kant, že ty mlhoviny, některé z nich jsou vlastně jiný světy, nebo něco takového, někde hrozně v dálce. Prvně, kde se to pozorovalo, byla mlhovina v Andromedě, první snímek, tady máte úplně první snímek galaxie. A právě tady Heber Curtis si všiml, že je mnohem jasnější než ty jiný mlhoviny. A Edwin Hubble to potom už pozoroval, že prostě je to fakt taky z malička těch hvězdiček, když už na to byly ty technologie, aby se to vidělo. A Edwin Hubble taky sestavil takzvanou Hubbleovu klasifikaci galaxií. A liší se podle toho teda, nebo tady tahle část, tak to jsou eliptické galaxie. Eliptické galaxie, tak ty jsou prostě třídimenzionální objekty, které prostě jako, no všechno jsou to třídimenzionální objekty, ale tyhle jsou jako hodně třídimenzionální, prostě mají jako tvar elipsy a tak. Pak jsou ty spirální galaxie. Obejít! Spirální galaxie, které jsou takový jako disky, ale jako taky mají samozřejmě šířku, že jo? Ale o dost líp se aproximují, takže vezmeme dvoudimenzionální simulaci, prostě co je placka. Tam šel Honza, dobrý. Tak, a teďka ještě, jak vidíte tadyhle, že jsou ty S a SB, tak SB jsou ty, kteří mají bar, což je taková příčka tady, jestli to vidíte. Takže těmhle s tím jednotlivým věcem se říká ramena a tomuhle se říká příčka. A pak S0 to je nějaká divná věc, jakože je mezi tím, takže to budeme ignorovat. Takže sám nevím, co to je přesně. Tak, povíme si něco o měřítkách těch galaxií, jako jsou to hrozně obří věci. Typicky váží 10 na 9 až 10 na 12 sluneční hmotností, což jako pro astronomii je prostě to malá jako kilogram, kdo chce to kilogram. Prostě sluneční hmotnosti, což je 2x 10 na 30 kilogramů. A jako ve středech galaxií bývají masivní černé díry, ale ty černé díry to je nic. Prostě, ono to je sice jako super masivní a tak, ale vlastně když člověk dělá pak tu simulaci, tak to nehraje roli, že tam je nějaká jako černá díra. Jenom to pak hraje roli, že kolem té černé díry se dějou jako divný, jako nějaký jako relativistický věci, ale to se dá zanedbat. A pak ty galaxie jsou velký 1 až 100 kiloparseků a 1 kiloparsek je cca 3,1 x 10 na 18 metrů. A na to existuje takový vtípek, že když řeknete atoparsek, tak to je něco jako 3,1 cm, takže můžete měřit jakože věci v atoparsecích a to, a je to jako, nevím, je to jako vtip takový. No, takže jako i jako na šířku jsou to prostě strašně velké věci a konkrétně naše galaxie má hmotnost 2x 10 na 11 těch slunečních hmotností a obsahuje 100 až 400 miliard hvězd, což jako miliardy hvězd, to jako vidíte, že už tady začíná ten výpočetní problém, když chcete si mluvit něco, co má miliard, jako 100 miliard hvězd, tak jako když počítač má jako gigahertz, tak k tomu se dostaneme později. A teď tady nějaký věci o slunci ještě, že se nachází 7,5 kiloparseku od centra a tak a rotuje kolem něho rychlostí 220 km za sekundu, no tak si představte, jaká je to rychlost, nepředstavíte. A v galaxiích se jako kumulují věci jako na všech těch měřítkách, takže tam vznikají nějaké jako lokálnější uskupení, jako třeba kůlový hvězdokupy a tak. Takže to není jako, že by to bylo jeden takový talíř a všechno to tam bylo, ale je se tam tak. Jo, a co třeba vyšlo právě z těch modelů, ke kterým se za chvíli dostaneme, je, že lidi začali předpokládat, že existuje něco, co se jmenuje temná hmota. Totiž, když se jako zagrafovala vlastně jako křivka rychlosti jako hmoty v závislosti na vzdálenosti od středu té galaxie, tak se zjistilo,
že to prostě vychází jinak než z těch modelů a z těch výpočtů. Z těch modelů a výpočtů by to mělo vypadat jako nějak takhle, to je tady tohle zakrývka, ale to pozorování jako je úplně jiný a vlastně to tam neklesá. Což jako lidi došli k tomu, že vlastně všude je temná hmota, což je nějaká věc, která jako nijak s náma neinteraguje až na to gravitační interakci. Takže prostě nevidíte jí jako... No a nijak prostě neinteraguje, nemá náboj asi nejspíš a tak. Ale teda mimochodem jako mě zajímalo, jestli třeba by mohla tady být z temný hmoty planeta nebo něco takový, tak jsem se na to ptal a jako nemohla. Je to spíš tak jako, že ta temná hmota je jako víceméně jednotně rozprostřená. Jenom když máte tu galaxii, tak jako ta viditelná část je jako nějak takhle malá, jo? Ale pak kolem toho je takzvaný halo, což je jako stejně hustý z temný hmoty, jako je to v tom centru, kde je ta viditelná část, jenom je to prostě mnohem větší. A to pak způsobuje to, že ta křivka roste. Dává nějak smysl? Tak můžeme dál. A teď fyzikální úvod, tak tohle rovnice určitě všichni znáte, ale ne v tomhle tvaru. V podstatě říkáme, že rychlost je změna za dráhy za změnu času. Zrychlení je změna rychlosti za změnu času. Jako to nějak znáte z fyziky, jenom jsou tam jiný Dčka, tady tyhle Dčka říkají, že to je jako spojitý, ale to bych ignoroval. A pak ještě druhá věc, která se nám určitě bude hodit, je zákon zachování energie. Ten říká, že jako celková energie, která se zachovává, ta je pořád jako konstantní, se rovná potenciální energii a jako součtu potenciální energie a součtu kinetické energie. S tím jste se setkali na fyzice, předpokládám, takže můžeme pokračovat. Tak a pak ještě použijeme Newtonův gravitační zákon a s tím jste se nejspíš setkali v této podobě na fyzice, ale my použijeme jinou podobu a to je jako vektorová podoba, co znamená, že tam za to R-ko, nebo že to vypadá trošku jinak a dává vám to i jako směr té síly. To znamená, že když máte dvě někde ty planety nebo hvězdy nebo něco, co se přitahuje, tak když budu počítat jako sílu, která působí na tu jednu, tak mi to dá i směr jakoby k té druhé. Což se jako vyjádří tady prostě tím, že tady dáme jako ten vektor té vzdálenosti, jako což je jako rozdíl těch dvou pozic a pak to tady vydělíme tím na třetí, abychom se zbavili jako té velikosti toho. Jako vy má pár jako hvězd někde kolem toho středu, tak prostě ignorujeme relativitu, protože to nefunguje. Ještě možná mě napadlo tadyhle k tomu k té temné hmotě, tak jste možná někdy viděli takový ty grafíky, že máte jako koláčový graf, jo, teďka prostě 23% je temná hmota, jo, jenom 10%, já nevím kolik to přesně, 70% je temná energie, jo, tak jestli vás zajímalo, co je temná energie, tak temná energie je jako to, co dělá rozpínání toho vesmíru, že se zrychluje, protože kdyby se jako jenom rozpínal, tak to prostě jako, tam jako není nic, co by jako působil, jakože, kdyby se jenom sám od sebe rozpínal, tak tam by prostě nemuselo nic působit nějakou silou, že prostě se to jako vzdaluje od sebe, jako řekněme. Ale tady je ta temná energie, která je zase jako všude a působí na to jakoby tím, že odpuzuje. A to je jako divný, protože jako gravitace jako nemá zápornou hmotnost nebo něco takového, to tak nefunguje, ale je to tak, že ona má záporný tlak, který je jako docela jako hodně záporný a v té... jak se to jmenuje, v té relativitě nějak hraje v tom Newtonově gravitačním zákonu, on to není Newtonův gravitační zákon, v tom jako ekvivalentu tomu gravitačního zákonu nějak hraje roli i ten tlak, a protože ten tlak je tak záporný, tak se to odpuzuje. Ale jako neznám úplně detaily, jenom jako kvůli tomu se vymyslela temná energie, aby se objasnilo tohle. Tak. A ještě teda... Kromě toho gravitačního zákona Newtonova ještě budeme potřebovat gravitační potenciál, což je taková velmi zajímavá věc. Tady jsem vytvořil diagram. V podstatě ten potenciál je jako nějaká potenciální energie jako objektů někde jako... Když máme nějaký třeba bod, ten vytváří kolem sebe nějaký pole gravitační, tak když máme jiný bod, tak v tom bodě ta potenciální energie, když ji vydělíme hmotností jako toho tělesa, co je v tom bodě,
tak to je potenciál. A ten potenciál jako vypadá nějak takhle, jako kdy, jakože třeba pro hmotej bod, pro nějakou planetu nebo něco takového, tak tam, kde je ta planeta, tak tam je ten potenciál jako zápornější. Zápornější. On je jako všude záporný, ale ono je to nějak jedno, že se to dá posunout a funguje to stejně, ale to je jedno. Každopádně můžu si to představit tak, že jako věci se v tom se podle toho potenciálu pohybují tam, kde je ten potenciál jako nižší, nebo pohybují, zrychlují s tím směrem, kde je ten potenciál nižší. No, takže pro hmotný bod jde jako nějak odvodit vzorec, který právě určuje potenciál pro jako v nějakým jiným bodě. Tímto vzorcem prostě G krát hmotnost toho našeho bodu, který vytváří jakoby to pole, děleno R. Takže to jde jenom s první mocninou tohle. A teď to, co jsem tu předtím popisoval, že když máme jakoby nějakou, řekněme, tu planetu, která vytváří nějaký ten potenciál, jako něco takového, tak když máme nějaký těleso nebo něco takového a zajímá nás, jak se, jako jaký síly na něj budou působit, tak můžeme zkoumat gradient, což je jakoby sklon toho potenciálu v tom bodě. A ten v případě právě gravitace, záporný gradient, odpovídá jako tomu zrychlení. A to v podstatě odpovídá tomu, že to zrychlení působí tím směrem jakoby dolů po té propasti, která tam vytváří ten potenciál. Dává to nějak smysl? Dobrý. Tak můžeme pokračovat. Jo, ten gradient v podstatě, když ještě co bych řekl, jako gradient je definovaný takhle, což je jakoby, nevím, proč jsem mi tady vytvořil ty čárky, ty tam nemají bejt, jo? Jo, tam mají bejt, to jsou čárky jako oddělovače. Ale protože mám v techu nastavený tu desetinou čárku, jakože je kratší, tak to vypadá hnusně, no, to je jedno. Takže když mě třeba zajímá ta síla v xový složce, tak si určím derivaci toho potenciálu podle xový složky. Když mě zajímá v y složce, tak si prostě s tím podle y složky. Takže to závisí, jako to, co ten gradient je, závisí jako na volbě těch souřadnic. Když používám kartéské souřadnice, tak je to takhle, ale taky můžu zkoumat jako ten gradient jako třeba třeba ve sférických souřadnicích a pak tam budu mít jako derivaci podle vzdálenosti a derivaci podle dvou úhlů, nebo něco takového. Tomu se taky možná dostaneme. A teď ještě si řekneme o Plamerově sféře. Totiž tady, když máme ten potenciál, tak tam je taková jako nepříjemná věc, že tady, když se budeme koukat přímo do toho bodu, kde je ta částice, jako ta, co to vytváří ten potenciál, umístěná, tak tam, když si tam dosadím za to R, tak tam bude jako nula. Což znamená, že to tam jako prostě diverguje a jde to do háje a prostě rozbije nám to všechno. Kdybychom to nějak simulovali, tak prostě, když se dostanou ty dva objekty na sebe, tak tam budeme dělit nulou a jako ta síla by byla nekonečná nebo něco takového, což nedává smysl. Takže se používá takzvaná Plamerova sféra, kdy tak jako nějak tu hmotu toho hmotního bodu jako rozprostřeme trošku do většího prostoru. Ono to nějak se dá fyzikálně odvodit, ale mně to stačí jako spíš jako taková normalizační věc, která udělá, že se to prostě nerozbije kolem toho bodu. A spočívá to v tom, že jako k té věci, co je tady dole, přičítáme nějaký epsilon, ale ještě to jako děláme, že to umocňujeme, i to epsilon umocňujeme a pak to odmocňujeme zase. Což jako má původ v tom, že je to nějaká jako ta sféra, ale mně se to nechce jako nějak zvlášť zabíhat do detailů, ale to pak udělá to, že má to i jako původ v tom, že kdybychom tam měli jenom plus epsilon, tak by se to mohlo stejně rozbíjet jako na té druhé straně nějak. No to je jedno, to ignorujem, ale prostě udělá nám to, že to nediverguje, prostě to jakoby vyhladíme, taky se tomu někdy říká softening.
Tak můžeme pokračovat. Tohle se ještě využijeme, ale zatím ne. Tak a teď už se budeme věnovat problému N-těles. A problém N-těles je teda, že máme N-těles, které jako mezi sebou nějak gravitačně interagují a nás zajímá jako co se s nima bude dít prostě. Každý s každým, jo, a tak. No a jako v případě dvou těles je to řešitelný. Tam máme prostě, to znáte třeba prostě případ já nevím, Země a Měsíc, nebo něco takového jste dělali na zemáku, tak to se dá docela snadno, když zanedbáme všechen ostatní vesmír, tak se to dá docela snadno jako spočítat, že prostě se to pohybuje společně kolem nějakého baricentra, nebo něco takového. Ale u tří a více tělesů v obecném případě už řešitelný není. Jako slyšel jsem něco, jako že ten problém tří těles někdy jde, nebo že existuje nějaká řada, co to jako nějak řeší, to vůbec netuším, co znamená, takže jako v obecném případě to není řešitelný, jako že by vyšlo nějaký jako analytický řešení nebo něco takového. A tudíž se to řeší numericky. A přejdeme dál. A to spočívá v tom, že děláme s těma rovnicema, které jsme tam předtím měli, v těch jako diferenciální formě, děláme jako tohle, což se někdy učit... Kdo jste programovali počítačovou hru? A kdo jste programovali počítačovou hru, která měla jako fyziku, nebo něco takového? No tak to jste určitě dělali tohle. To spočívá v tom, že prostě vezmeme nějaký diskrétní časový krok a... Ano, že jo. A vezmete nějaký diskrétní časový krok a prostě tím jako násobíte to zrychlení, to přičítáte jako k té rychlosti, jako k té příští rychlosti. A to tež děláte s tou rychlostí, že přičítáte tu rychlost krát nějaký malý časový krok k té jako pozici. A tím to prostě posouváte jako o nějaký krůčky. A to se jmenuje Eulerova integrace. Asi jste nejspíš netušili, že se tak jmenuje, ono se to dá docela snadno jako vymyslet. Překvapivě. Když jako trošku tušíte, no? Jo, jestli je důležitý, když se to pak implementuje do nějaký ty hry, tam nezapomenou na tření. Jo, no jasný, to jo. Jakože záleží, co je to za hru, že jo? Když dělám ve vesmíru, tak tam to tření nechci. Jo. Ale jo, jako určitě, no to jsem, jsem někomu zasvítil už. To se mi taky stalo. To se mi taky stalo, že jsem neimplementoval tření, nebo jsem to se dá rozbít na spoustu věcí. No každopádně jako těch integračních metod je spousty, já jsem tady jako na ukázku dal lítr k integraci. Asi se nebudeme zabývat jako těma detailama, protože to je zbytečný nějak, ale... A kdyby to někoho zajímalo detailně, existuje předmět diferenciální rovnice a numerické metody na FELU, jsou z toho záznamy, přináší to pan hezký. Habala a je to husté. To zní hustě, to se možná podívám. No každopádně. Jako ta leapfrog integrace nějak jako spočívá v tom, že jedna z těch dvou věcí, myslím, že ta rychlost nebo něco takového jako posunutá o půl kroku, jo, ale to není důležitý, každopádně těch integračních metod je spousta, jsou ještě nějaký jako runge, kuta, 4 nebo já nevím, nějaký takový věci, ale to je jedno. Hlavně záleží na tom, že ty integrační metody jsou různě přesný a různě dobře se jako, nebo je různá šance, že se rozbijou a takový věci. V podstatě ta Eulerova integrace, kterou ale teda budeme používat u té přednášky, jenom jako tu Eulerovu, tak ta je takzvaně nestabilní, což znamená, že když vám tam vzniká nějaká chyba, tak ta se jako pořád zvětšuje a takové věci, což jako není dobře. Ale jako třeba na ty počítačové hry to většinou stačí. Když jsem jako viděl video, nějaký jako talk to byl, přesně přednáška, o tom, že jako byste měli používat tu leapfrog integraci i na třeba skákačky, že se to pak jako líp hraje, ale nevím, jako to, jsem nepozoroval osobně, ale pro nějaký možná hardcore hráče je to, no. A teď jako ten naivní algoritmus ještě, tak dobře, zpátky, když jsem mluvil o těch integracích, jo, tak ještě zpátky k těm problémům N-těles, tak jako naivní algoritmus, kdybyste chtěli prostě dělat ten problém N-těles, tak je, že, to jsem nenakresl tohle, tak je, že vezmete prostě všechny částice, a pro každou z těch částic projdete všechny částice a spočítáte mezi nimi tu interakci. Což jako vidíte, že je o n na druhou, kde n je počet hvězd. Je vám jasný nějak, jak počítáme ty interakce pomocí toho Newtonova gravitačního zákona. Pak jako vezmeme tu sílu nebo tu to zrychlení, to tež v podstatě. A používáme tam tu diskretizaci jako... tu Eulerovu integraci třeba na to, abychom jako to
řešili, jak se to vyvíjí v čase, s nějakým tím časovým krokem. Mimochodem, ten časový krok se většinou používá pro galaxie 1 milion let, takže... Jo, jako galaxie mezi sebou. Nebo hvězdy uvíš galaxii? No, když člověk simuluje jako celou galaxii, no, tak většinou se používá krok 1 milion let. OK. Protože jako za... Jako za menší věc... Naším sluncem a nejbližší hvězdou nám a třeba... Ne, když člověk zajímá, jako má celou galaxii a jo, zajímá ho, jako co se v ní děje, tak jakože, aby viděl nějak ty jako orbity třeba, tak není zajímavý, jako... Jo. Nebo... A to je pro každou hvězdu znamená prostě, představím si naše slunce a nějaká ta Proxima Centauri. Jo, ono se to nedělá právě pro každou hvězdu, jo, protože je jich 100 miliard, jo, takže se to dělá tak, že vezmu ty hvězdy a nebo vezmu tu hmotnost té galaxie, rozprostřu to mezi x částic, jo, a ty prostě simuluju. Protože je jich moc. Jo. A jakože do toho se započítává i třeba ta temná hmota, ta se taky skládá z malých nějakých částic a je jich jako hodně. A, jich jako, a ještě je tam plyn. Někdy se dělá i to, a to se fakt toho dotýkat nebudu, je, že se simuluje i ten plyn v těch galaxiích. Mm-hmm. A to je docela jako, tam jsou nějaký kapaliny, já nevím, v tom se nevyznám. Chci říct tekutiny, ne? Jsou to tekutiny. jo. Takže, ano, takhle je tohle to. A jako na notebookový grafický kartě se mi podařilo zrealizovat simulaci 10 000 částic, což jako je prej už docela slušná simulace, nevím. Jako za stolik se v tom nevyznám, abych věděl, jako kolik částic je potřeba na to, aby se jako nějak jako dalo smysluplně předvídat galaxie. Jsem neskoumal žádný existující galaxie, jo? Jenom chci říct. Protože člověk nejdřív musí ověřit, že ten model jako dostatečně funguje, aby jako ho mohl nasadit, a to týhle fáze jsem se nedostal, takže jako na skutečných datech vám to o tom jako o tom vám zase tolik nepovím, jako možná někdy v budoucnosti. Každopádně na té grafické kartě jsem vám chtěl ukázat, jak se třeba píšou věci na grafickou kartu. Není to tak složitý, jak to vypadá. Vypadá to jako totální příšernost, ale je to docela v pohodě. V podstatě máte nějaký funkce, kterým se říká kernely. A ty kernely berou třeba jako pole všech pozic, pole všech rychlostí a pole jako všech hmotností. A potom berou, koliká ta hvězda jako... pro kolikátou hvězdu se to pustí, no a na grafické karty ty to jako zrychlujou, jakože takže oni mají spousty jader, jako v podstatě, když máte procesor, tak grafické karty mají něco jako jádra a mají prostě řádově víc, takže mají třeba stovky. A tudíž je to třeba potom stokrát rychlejší. A tohle z toho vy napíšete program, který se pak pustí jakoby pro každou třeba tu hvězdu nebo něco takového. Jako tohle je třeba to OpenCL, takže nemusíte řešit žádný jako detaily té grafické karty, prostě jenom jakože řeknete get global ID, čímž získáte kterou jakoby číslo toho jakoby threadu na té grafické kartě, přičemž pro každou hvězdu já pustím třeba jeden ten thread a pak já tady spočtu tu interakci s každou další tou hvězdou, to už dělám normálním for loopem. A to prostě sčítám a pak posouvám ty, pak, jo, tohle se tady dělám. To jsem jenom vzal nějaký náhodný ten, tak to je update rychlostí, tohle se zrovna. Tak to není update interakce, tak tady, je to update interakce. Tady spočtu zrychlení. V podstatě velmi podobně jenom jako u toho Newtonova gravitačního zákonu, tam jakoby dosazuju dolů ten plamen potenciál, ale... Takže tadyhle to nějak dělám R na druhou plus epsilon na druhou, to odmocním a pak to umocním na třetí, což je jako v podstatě dosazení tam toho do toho Newtonova zákona, takže to není tak důležitý. A tohle se vám pustí pro každou tu hvězdu, takže to dává vám to nějak smysl, nebo jo, dobrý. Tak, takže můžeme pokračovat. A teďka vám ukážu nějaké simulace. Takže simulace, jo, ukážu vám dvě simulace a jedna je právě jakoby bez toho softeningu, který jakože když tam necháme u toho Newtonova gravitačního zákonu jako to prostě jenom R na druhou, tak to bude tam divergovat, když dvě hvězdy se dostanou moc blízko k sobě, že to bude
budou tam vznikat jako hrozně obří síly. Mně není jasný, když přibližuju dva hmotné body, přibližuju mi moc k sobě, tak ta síla jde do nekonečna. Jde do nekonečna, no. Okay. Jo, asi jo, jasný. Jako ono nic se vlastně jako nedostane na nulou vzdálenost k sobě. A pak tam jsou nějaký jiný síly, jako třeba elektromagnetická. Normálně ve světě to nevidím, protože Země není hmotný bod, tak Právě. To tam pak ještě budu řešit, jako proč se to dá vlastně dělat, ale nebudu moc jít do detailů, protože se přiznám, že tomu sám nerozumím. Ale teď si ukážeme teda tu simulaci to právě. To divergujeme v okamžiku, kdy v uvozovkách v realitě by do sebe nabourali dvě slunce. Ano. Ale nejenom nabourali, ona právě i když jsou moc blízko u sebe. Což jako vidíte, že ta simulace... Ale jako v realitě by byly jako v rámci jako svého poloměru, ne od sebe? No, to by byly určitě. Jako ono spíš, když se dostanou moc blízko k sobě, tak tam vznikne jako moc velká síla, teda s tím jakoby malým časovým krokem. Tady není jako nekonečně malý, tak to prostě katapultuje někam do háje. Je takhle problém. Ještě další problém jako taky vychází z toho, že je tam moc velký tohle, teda moc velký dole ty. Jo, čistě simulační, že právě. Jo, čistě simulační. Nemusel bys simulovat tak s fúziou hvězdy, což taky se nemůže. No. Čistě, že ten gradient je tak velký, jo. Jo, přesně tak. To se znám, když se trénují neuronové sítě a gradienty. Jo. No. Takže tady nějaká taková jako ta, tadyhle vidíte čas, tadyhle vidíte měřítko, tohle je 1 kiloparsek. Takže pustím a celý to jako se rozpadne. Nic zajímavého se neděje, prostě to odletí od sebe. A fyzikové došli k tomu, že blízký srážky, teda blízký srážky, jako blízký setkání nejsou tak důležitý pro ten model. Což jako k tomu došli tak, že spočítali nějaký jako takzvaný dvojčásticový relaxační čas. Což je jakoby čas, za jaký jako začnou nějak jako blízký setkání s hvězdama působit na tu hvězdu dostatečně, aby jí jako hodně změnili tu jako kinetickou energii, to je celkem jedno. A pro galaxie to vychází něco jako 10 na 14 let, což je jako víc než stáří vesmíru. Což znamená, že jako tohle je jakoby doba, za kterou jako začne být problém to, že zanedbáváme blízký setkání u galaxií. A ta vychází fakt velká. A jako když tak mám nafocený to z knížky, ale znám si, že tomu sám nerozumím jako na dostatečný úrovni, takže prostě se rozhodl věřit fyzikům, že to funguje. Jako tam se, oni to nějak počítají, jo, jako můžu vám to ukázat. Ale teď to nebudu řešit a tudíž se tomu galaxiím říká takzvaný bezkolizní systém, což jako kolize nemusí být nutně to, že do sebe narazí, ale i jako ty blízký setkání. A zanedbáváme tedy ty blízká setkání a kvůli tomu využijeme tu Plummerovu sféru, nebo ten jako Plummerův potenciál. A tady je simulace, která právě už používá ten softening. Takže když to pustím, tak už vidíte, že se tu něco zajímavého děje, že tady začne vznikat jako nějaký takový jakýsi struktury, tady tohle co vypadá, že to je něco jako příčka a tadyhle vzniká jako něco trošku jako ty ramena, jo. Ale jako není to ideální, protože ještě nemám jako úplně ideálně vygenerovaný ty počáteční data, třeba jako já jsem tam měl kvadratický jako rozložení hustoty v závislosti od toho středu, ale skuteční galaxie mají něco jako exponenciální nebo něco takového, já si nejsem přesně teďka jistý, ale proto se tam nevyvíjí takový jako hodně zajímavý. Na začátku si tomu zadal rychlosti, aby tam bylo momentum takové. To je důležitá věc. Když byste vzali prostě ty hvězdy a všem jim dali jako jenom prostě orbitální rychlosti, aby obíhali kolem toho, co je pod nima, jakoby. Jako kdyby to bylo prostě slunce a tady to byla planeta, jo, řekněme. Tak to se rozpadne úplně. To nefunguje, že se propadne nebo rozletí, já nevím, teďka se nejsem jistý. Každopádně, asi spíš se to propadne. No každopádně, a pak rozletí. No každopádně, jak se to má udělat správně, je, že spočítáte to dostředivý zrychlení a pak podle toho to uděláte. Protože
protože jako kdybychom to počítali jenom jakože shluknu všechno pod tím do hmotního bodu a s tím budu počítat, tak to tak není, tam prostě jsou ty, i ty další interakce. A to dostředivé zrychlení tady se dá spočítat ještě i nějaký trades. Já jsem se tady počítat počáteční podmínky té simulace, ty počáteční rychlosti, no, které no, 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 ty se počítají právě takhle, tím, že spočtu jako ty interakce a pak jim dám jakoby rychlosti, aby obíhaly kolem. Jo. No a ještě teda, co jsem to chtěl říct. Jo, ještě teda, proč taky další důvod, proč se to trochu rozpadá, je, že, a k tomu jsem se taky ještě nedostal, abych do té simulace jako zahrnul, je, že ve skutečnosti, jakoby, ty částice, kromě toho, že mají jakoby ty perfektní jako orbitální jako rychlosti, oni jako neobíhají pak ve výsledku po jako kružnicích, protože to nejde, ale tak mají na začátku jako i nějaký jako disperzi těch rychlostí, což znamená, jestli jste ve fyzice dělali prostě něco jako, já nevím, třeba ten ideální plyn nebo něco takového, tak to se skládá z částic, prostě, které do sebe naráží a tak. A tam existuje jako, ty částice mají jako různou tu třeba rychlost a tak. A tomu se říká Bernoulliho rozdělení. Ano, no, nebo jako, jo, ale nevím, teď... Jo, určitě to tam hraje roli, ale teď o co jde jenom je, že prostě ty hvězdy se taky chovají jako takhle nějaký takový částice v systému a lze jim vygenerovat jako tu disperzi rychlostí pomocí jako nějakého jako Gaussova křivka, to je nebo něco takového. No, povídej. Jako dělají Brownův pohyb? To ne, oni do sebe nenarážejí. Brownův pohyb je jako s těma srážkama a tak. Ale... Nepohybují se všechny prostě po těch kružnicích, jako mají tam nějaký chaos, jako řekněme, ne chaos, jako zmatek prostě je tam. A jako z nějakého důvodu, tak galaxie je jako stabilnější, když se tam děje tohle, než když dáte jako ideálně vygenerovanou tu. Což je docela zajímavý, že když je tam jako větší bordel, tak je to stabilnější. No a teď pokračujme. A ještě bych se rád věnoval tomu, jak ověřujeme u těch modelů tady těch galaxií jako to, že jsou správně, což jako máme dva základní způsoby, a to je, že ověřujeme zákon zachování energie, anebo že protože je to vratný, tak obrátíme rychlosti a necháme se to zase vracet, a jestli se to vrátí do stejné jako konfigurace jako na začátku. Což teda jako ne vždycky úplně do stejný, ale třeba do podobný, a to tak nějak jako stačí. Protože ještě co jsem teda chtěl říct, a to si na to vzpomínám jako trochu mimo, to se omlouvám, je, že proč jsem na začátku mluvil o těch jednotkách a takových věcech, je, že kdybychom to simulovali jako v metrech a takových věcech, tak nám nebudou stačit ty floaty. Že prostě je to tak velký, že ty floaty budou ztrácet precision tím, jak je to obří, takže se to převádí do těch astronomických jednotek, aby to nebylo tak velký a aby ty floaty nám stačily. Dává smysl? Jo. Že jo. Jste programátor, že jo, dává to smysl. Jakože to vyloženě přiteče i exponent? No ne, nepřiteče to exponent, ale čím dál si od nuly, tak tím menší je tam ta přesnost, jestli se nepletu. Jako může se možná stát, že to přiteče exponent v nějakých malých, to nevím. No každopádně ta metoda, kdy měříme kinetickou a potenciální energii, což jako kinetická energie je prostě jedna polovina mv na druhou. To se nejspíš měli ve fyzice, takže když prostě vezmeme tohle super každou tu částici, sečteme to, tak získáme kinetickou energii, což já tady značím takhle, a potenciální energie, tak ta se dá spočítat, jestli jste viděli tam ten potenciál, tak kdybychom to vynásobili jako hmotností té částice, tak získáme potenciální energii, a zase, když to sečteme přes všechny ty částice, tak získáme potenciální energii. Proto právě jsem mluvil o tom potenciálu, a proto je výhodnější občas dělat potenciál, protože se nám pak z něho dobře počítá ta potenciální energie pro to ověřování. Takže nepoužíváme vyloženě přímo ten Newtonův gravitační zákon, ale používáme ten potenciál a pak ten gradient potenciálu. Ale je to totéž, jako vychází to stejně. A i se to dá převést na sebe. No, takže tady vidíte jako křivku té kinetické energie, tady vidíte tu křivku té potenciální energie a tady je jejich součet.
a ten se musí zachovávat. A tyhle ty... A to modrý je, co ti vylíkovalo? Nebo? Ne, tohle jsou modrý je potenciální energie. Jo, a červená je oranžový je kinetická a růžová je součet. Jo. A tohle to taky následuje nějakou konkrétní distribuci, která se hodně vyskytuje v přírodě. Já nevím, myslím, že je to něco jako by reál víterovým a nechci žvanit teďka. A pak se ještě měříme relativní změnu energie, což je jako ta počáteční energie minus ta jako aktuální v tu chvíli, děleno ta počáteční. Což jako, jestli znáte relativní chybu z fyziky, tak to je něco velmi podobného. A tu jsme, jakože, tu se mi podařilo dostat pod 1%, což pak je jako jde, jakože to není tak strašně zlý, jo. Jakože ty, některé modely jako dosahují ještě lepší, jako toho zachování té energie, ale tohle to už může být způsobený jenom těma floutama a takovýma věcma. Takže to je docela v pohodě, když to máte pod 1%. Tak. A jo, tak to tady zrovna nemám, ale taky jsem dělal ty vracení těch simulací zpátky a jako vrací se to, takže to je jako rozpoznatelný, že to je ten stejný tvar. Nevrací se to jako, že by to bylo přesně stejný, ale jako je to docela v pohodě. Tak a teďka, co když chceme víc částic? Těch 10 000 je pro nás málo prostě, jako jen na druhou, to je na nic, jo. A jsme ochotní jako to aproximovat. Protože víme, že ty blízké setkání nehrajou roli, takže budeme zanedbávat. Tak máme dvě základní metody. Dvě základní třídy prostě metod. A ty se jmenují stromové algoritmy. Astronomové tomu říkají tady codes, protože rádi používají slovo code. A pak particle mesh algoritmy a oběma se budeme zabývat. Já si nejdřív smažu tabuli. Takže budeme pokračovat nejdřív těma stromovejma algoritmama. A existuje algoritmus, který se jmenuje Barnes-Hood. A to byl právě první stromovej algoritmus. A ten vám jako ukážu, jak funguje přibližně. A to je podle tvůrců. Jmenovali se Barnes a Hood. A teď spočívá to v tom, že v každém kroku se stavíme kvotejí nebo oktejí. To si vysvětlíme, co je. A ano, a tak já vám to vysvětlím tady na tabuli. Takže máme nějaký ty částice a jich jako hodně a chceme nějakým způsobem jako je rozdělit do stromu. A teď to spočívá v tom, že jako rozdělím takhle ty částice do čtyřech, když dělám kvotej a mám to jako ve dvou dimenzích, což jako ve dvou dimenzích to se hodí jako na ty spirální galaxie, když jako řeknu, že to je disk prostě. A řeším to na disku, což jsem dělal i předtím, tam ta simulace nebyla třídimenzionální, jako nejsem ještě takový pokročilej, abych dělal ty třídimenzionální, když plánuju to někdy. Každopádně, ano, takže dokud je jakoby v daném prostoru, nebo v těch prostorech jakoby víc než jedna částice, tak toho dál rozdělujeme. A vždycky, když jakoby dokavať máme prostě někde víc než dvě částice, tak to pořád takhle rozdělujeme. A ten jakoby strom je přesnější. Je přesnější tam, akorát já jsem si tady udělal tak jako lehce hloupě, že bych se měl spíš jich dát takhle víc na jedno místo. A je ten algoritmus je přesnější tam, kde nebo ten strom je přesnější tam, kde je jako víc částic. Takže prostě, když někde máme víc částic, tak to tam jakoby zpřesňujeme a snižujeme jakoby to rozlišení, zvyšujeme rozlišení jakoby mezi těma částicema. To jsem i naprogramoval, ale jako nešel jsem dál v téhle metodě, jenom jsem si udělal ten kvoty. A takhle nějak vám to jakože rozdělí ty částice do těch částí. No a ještě v každý jakoby té oblasti si vkládáme jakože v každý takhle. Ten strom má listy, což jako listy je vlastně jedna ta částice, když jdu až dokud je tam jedna nebo nula částic. A pak má i ty interní noudy. A do těch interních noud já si počítám i jako
jako těžiště a součet hmotností, což se bude později hodit. Tak a teď si zvolíme nějaký úhel, theta, a když počítám interakci jako s nějakou tou částicí, tak když jsou jakoby, když je vidíme pod úhlem, který je menší než theta, takže třeba když se koukám tadyhle na celou tuhle tu oblast, když mám třeba částici tady blíž, tak, tak když se koukám blíž, tak vidím jakoby to pod větším úhlem, než když se koukám dál, když se koukám třeba semka, tak jakože tady tuhle tu jednu oblast, třeba tuhle tu je stejně velká jako tahle, tak vidím jakoby pod větším úhlem než tady tuhle tu, protože tahle je dál. Tak pokud je ten úhel menší než theta, tak předstíháme, že celá ta oblast je jako jedna částice. A kvůli tomu se nám hodí to těžiště a součet hmotností, protože pak jako prostě předstíháme, že to je jedna částice a počítáme tu interakci jakoby s tou částicí. A pro theta rovného nule, ten algoritmus jako zdegeneruje na ten naivní prostě, že vždycky počítám s tou původní. A teď jako tímhle tím dosahujeme lepší složitosti, ale jako nechci říkat tu složitost, protože ono to jako v praxi je o n log n, protože ty částice se jako pořád dělají jako dál a dál, ale nemusí to teoreticky být, protože se dají vygenerovat ty podmínky tak, že ten kvot jako je prostě hluboký lineárně s počtem částic a potom je to o n na duho, ale to se neděje. Takže jako je to vlastně n log n, jo, na Wikipedii si dočtete, že to je n log n, ale to lež. Není to n log n, je to jako o n na duhu, kdybyste tomu zadávali něco jako tohle. Myslím, že. Jakože pořád byste takhle jako dávali blíž a blíž a tudíž to dělení by bylo jako něco takovýhleho a pak by to byl lineární počet těch interních těch vůči počtu částic. A tady je nějaká jakože particle, teda chci říct, ta stromová simulace z Wikipedie, protože jsem ji nedodělal, tak vám ukážu tuhle. Takže vidíte nějakou srážku dvou galaxií právě udělanou tou metodu particle mesh. Jenom jako pro ukázku. Tak dobrá, můžeme pokračovat. A teď se budeme věnovat těm druhým typům metod, a to jsou particle mesh, a ty jsou podobný jako mně přijde těm modelům počasí, který tady ukazoval Jenda předtím. Takže když pokračujeme dál, tak teda to spočívá v tom, že my máme ty částice a uděláme si mříž. A potom my ty částice jakoby rozdělíme do bodů té mříže. Což jako budeme využívat tyhle ty jako body, které jsou prostě ty průsečíky toho. A když je nějaká částice teda mezi těma čtyřma bodema, tak my ji takzvanou metodou cloud in cell rozdělíme mezi ty čtyři body a to prostě uděláme lineární interpolací. Jakože budu interpolovat mezi touhle stranou a nebo mezi vlastně těma čtyřma bodama, jakoby když jsem blíž k tomu jednomu bodu, tak víc té hmotnosti té částice se jakoby přelije do toho bodu. A když jsem dál od toho bodu, tak míň. Takže jakoby rozdělím tu hmotnost částice mezi ty čtyři okolní body a tím jakoby získám ten mesh, co tomu říká, který jako je mesh hustoty. Je to jakoby hustota. Nebo ono jsou to hmotnosti, ale je to jako takový jako diskrétní forma hustoty, řekněme, protože tam máme nějaký délky těch a z toho by se jako nějak dala určovat hustota. To je celkem jedno. A jinak ještě, co bych řekl, je tady to je ta metoda cloud in cell, ale těch metod je víc. Existují blbší metody, to znamená, že tu částici se vždycky přiřadím k tomu nejbližšímu. A existují chytřejší metody, kde se dělá nějaká chytrá fyzika, kterou jsem se nezabýval, protože jsou pomalý. Ale jakože někdy se to dělá, někdy se to hodí. Ti astronomové dělají úplně všechno možné šílené věci, aby zjistili něco.
A nebo dělají hrozně jednoduchý věci, to je podle toho, jako co je zrovna zajímá. Každopádně, já tady ukazuju tu Cloud Incel metodu, protože mi přijde jako nejpochopitelná a jednoduchá. A teď, teď budeme počítat ten potenciál. Což znamená, že když já mám nějakou, když já mám nějaký ten bod v mříži a zajímá mě jako, jak ten bod, řekněme, interaguje se všema těma ostatníma bodama v té mříži, tak jako použijeme tuhle tu rovnici. A jako to vám vysvětlím, jo, všechno. V podstatě, jako potenciál v nějakém daném bodě je jakoby spočívá v tom, že vezmu jakoby tady si představ se sumu, jo? Prostě sčítám přes všechny jako různý posunutí, přes všechny vlastně ty ostatní body a vzdálenost tomu jakoby mýmu bodu. Tam jako nebo tadyhle tohle z toho je jakoby ta rovnice pro ten potenciál hmotného bodu, který jsme tady předtím měli. Přičemž jakože bereme jako tu naší hvězdu, když počítáme jako potenciál v tom bodě té naší hvězdy od jako třeba jsem se v tom zamotal, mám se ještě jednou teda. Není pointa prostě jenom v tom, že tu mřížku uděláš dostatečně hrubou, abys měl těch bodů, těch průsečíků té mřížky méně, než máš těch dalších objektů a tím si to výpočetně ulehčil? No ano, to je určitě ta pointa. Jenom chci říct, že jakoby každý z těch bodů na té mříži jakoby vytváří nějaký potenciál. Vlastně si vyrobil falešné hvězdy, které jsou méně hustě rozmíštěny. Ano. A počítáš to pro ten bod normálně. Ano, přesně tak. Jakoby každá z těch hvězd jako vytváří nějaký potenciál a mě teďka zajímá jakoby součet těch potenciálů těch hvězd. Takže je to jako n na druhou ve velikosti mřížky, nikoli v počtu hvězd. Ano, přesně tak. Dává to nějak smysl těm ostatním? Jakože tady tohle je jako prostě suma, jenom já tady mám hustotu, takže musím dělat integrál, ale to je... Stejně je to suma, protože je to diskrétní. Ano, stejně je to suma, protože je to diskrétní model, přesně tak. A ještě jedna věc, co bych řekl, my tady sčítáme ty potenciály, což jde, ale jde to jenom, když řekneme, že relativita neexistuje. A jako to, ona v podstatě na těch galaktických měřítkách právě neexistuje, ale existuje jenom u toho centra, u těch divných černých děr a tam to nějak se dá zanedbat. A občas teda ještě to bych řekl k tomuhle sčítání potenciálu je, že občas se ta galaxie, když nás zajímá třeba jenom jak se pohybuje nějaká částice testovací, jakoby v tom kolem té galaxie, tak občas se ta galaxie modeluje tak, že vezmu potenciál příčky a ten prostě je určený nějakou funkcí a jako zahrnu tam jako její otáčení, pak potenciál ramen. A to si udělám na to nějaký modely, na ty ramena, na tu příčku, pak potenciál tý černý díry ve středu. A to si tam jako sečtu a, jakože, a potenciál bulge, což je nějaká jako prostě taková centrální uskupení hvězd, který tam je a tak. A ty potenciály sečtu a pak můžu jenom jakože sledovat velmi jednoduše bez jakýkoliv výpočtu pohyb jedné hvězdy v tom. A ta hvězda se pohybuje po nějaký rozetě a to taky astronomové studujou a může to být zajímavý. A nebo astronomové dělají komplikovanější modely, když je zajímá jakoby vývoj jako celého toho systému, což je to, co řešíme my tady. Mně tady o té mřížky přijde. No. Že ty vzdálené hvězdy mají jako relativně malý vliv a ty blízky budou mít jako strašně velký vliv. Tak by se asi nevyplatilo by se spočítat jako ty vzdálené hvězdy tou hrubou mřížkou a pro x nejbližších to spočítat. Ano, to se dělá a jmenuje se to particle mesh metody. Jakože kolikrát? Particle mesh. P na třetí M. A spočívá to v tom, že děláme particle to particle interakce a pak děláme particle mesh. Dává smysl, ale to je už jako vylepšení, který tady nebudu řešit, protože jsem se nedostal k tomu, abych ani naprogramoval particle mesh, protože je furt rozbitej, takže nevím. Každopádně pokračujeme dál a budeme si říkat o tom, jak rychle spočítat ten potenciál, tadyhle z toho. Totiž ještě pojďme úplně mimo,
pojďme k takzvaným konvolucím, jo? Konvoluce jsou jako... Konvoluce je operace, která bere dvě funkce. Nějaký f a nějaký g. A jako spočítá nám tenhle ten integrál, což je jako v podstatě hodnota té jedné funkce a pak ta hodnota té druhé funkce, ale ta je jakoby posunutá. Teď ještě, abych vám vysvětlil nějak, co je ta konvoluce, tak tady mám takový obrázek, kde jako my jsme informatici, tak to řešíme jako z diskrétního hlediska, kde jako třeba mám jako obrázek a teďka já chci spočítat v každém bodě, chci spočítat jakoby, když mám pixel, takhle mám třeba, tomu se říká konvoluční kernel, tomuhle z tomu, a to je, že chci do tohohle z toho bodu, chci uložit jakoby, po pojetí tím konvolučním kernelem, chci do tohohle z toho bodu uložit jakoby hodnoty těch okolních pixelů vynásobených nějakýma váhama, i toho samotného. A tím to jakoby konvolvnu, řekněme. A tady máte třeba příklad konvolučního kernelu, který dělá edge detection, což je jako docela zajímavá aplikace potom jakože v počítačovém vidění. Je, že máte v podstatě tady odečtete jakoby ty okolní body a semka přičtete osminásobek té hodnoty a to vám potom dělá jako to, že vám to detekuje detekuje hrany. No a tady tohle je něco velmi podobného. Já tam právě nevidím tu konvoluci. Ukážu za chvilku. Jakoby... Jo, tak ta konvoluce. Ještě teda... pak se to propojí všechno, jo? Ještě teda... dobře. Tady otázka, jo? Vidíte tu konvoluci. Tak tady, když se podíváme na ten... jak se jmenuje? Když se podíváme na ten spodek, tadyhle tohohle z toho integrálu, tak jako 1/ tohle, tak tomu se říká takzvaná gainová funkce. A teď tadyhle vidíte, že my tady integrujeme podle nějakého posunu toho R s čarou, tak to je jakoby to tau tady. To je ten posun, to je ta posunutá funkce. A tady to nahoře, tak to je tadyhle funkce, která bere to tau. Takže je to potom jakoby... Ten potenciál si můžeme vyjádřit jako minus g krát jako konvoluce té hustoty, což je to tady, a toho g, ty gainové funkce, gf tady mám označený, a to je jakoby ta posunutá funkce. Už je to vidět trochu? Jo. ještě ukážu... Posunutá a ještě ukážu... Který dvě věci se teda konvolvujou, jako... Když máš ten model. Jo, cože? Když už máš jako ten model a ty... No, to tady ukážu, to tady ukážu. Spočtu tu gainovou funkci, to si můžu předpočítat, jako prostě... jakoby... Takhle. Předchozí slide. Ještě tohle z toho. Tak, jakože... Kdybyste si představili, že já jakoby jezdím, takovou maticí, která je stejně velká jako celý tohle sto. A má tam jakoby ty... Je to ta gainová funkce, že tady má jakoby to 1/ ta vzdálenost toho bodu od jakoby toho centra, řekněme. Jako mám takovou matici. A centrum je co? Centrum je jako tadyhle tohle sto, jakoby ten aktuální bod. Jakože... Mám tu mříž. A teďka já potom jezdím takovou věcí, tohle se jakoby posouvám to centrum, a počítám tyhle ty věci s každým jakoby tím... Jo, no, konvoluci samo se sebou. Ne, samo se sebou. Počítám jakoby konvoluci té hustoty s tím 1/ R minus jakoby toto, přičemž tady je jakoby obrázek, přičemž tady tohle je jakoby ten střed, ono je to takoby, že když vezmu tohle, tak to je jakoby 1/4, takže kdybyste si vzali tohle a tohle dali to takhle k sobě,
tak tady tohle to bude jakoby střed týhlenstý konvoluční matice, řekněme. A když to pak tím projedu, těma posunama, a počítám jakoby počítám jakoby výsledek tohodle v podstatě. Jak se to jmenuje? Jakoby tý... Ano, tý hustoty krát jakoby všechny ty různý posuny. Jakože tenhle ten bod krát jakoby ta gainová funkce odpovídající tomuhle posunu. Tenhle ten bod krát ta gainová funkce odpovídající tomuhle posunu. Tenhle ten bod krát ta gainová funkce odpovídající tomuhle posunu. A to pak uložím jakoby do toho daného toho. A pak se posunu na další bod. A pak zase spočítám tohle co každý s každým jakoby. V podstatě je to pořád to počítání každýho s každým. Jenom jako přepsaný do té konvoluce. Dává to nějak trochu smysl, nebo je to pořád jako zmatek úplný? No? Pokud byste si třeba chtěli představit konvoluci, tak jeden z takových typických případů je násobení polynomu. Jo, jakože když už umíme konvoluci, tak se to snažíme napasovat na tohle. Ano. Ano, jo. A tak ještě jednou možná ta greenova funkce. Jako to, ρο je ta mesh. No je ta mesh, ρο je ta mesh. A greenova funkce je pro každý bod v té meshi. Ano. Spočítaný nějaký rozdíl, respektive 1/1 nějaký rozdíl. A ten rozdíl je co? To jsou ty dvě RK. Ten rozdíl je jakoby... co by to bylo? Bylo by to jakože... když mám tu mesh takhle. Ano. Tak bylo by to jako tohle a tak dále a 1/1 jakoby to a já chci spočítat tu hustotu v tom bodě krát 1/1 tohle, když mě zajímá interakce k tomuhle. Okay. A já pak dělám různý posuny tohodle. A tím jakoby udělám tu každou s každým na těch bodech. Dává nějak smysl už víc? No. tak to jde spočítat rychleji pomocí věty o konvoluci, ta konvoluce, což znamená, že jako uděláme Fourierovu transformaci té jedné funkce, Fourierovu transformaci té druhé funkce a vynásobíme to. Jako abyste se dozvěděli, co jsou Fourierovy transformace, tak jděte na přednášku od Medvěda. Nebo ode mě. Nebo od tebe. Já to tady používám jako black box. Ano. A když vynásobíme ty Fourierové transformace, tak dostaneme Fourierové transformace té konvoluce. A ano, existuje prostě black box, který umožňuje velmi rychle počítat konvoluce. Ano, je to tak. Takže to my tady uděláme, pak uděláme jako inverzní Fourierové transformace z toho. To nás nezajímá. A ještě právě tadyhle je obrázek, jakoby kdy já mám ty hvězdy. Tadyhle na tomhle samém bodě. A já to pak jakoby vyplním tímhle s tím, aby jako ta konvoluční matice, nebo ten kernel jakoby byl stejně velký jako tohle. A pak to jakoby projíždím různýma posunama tohodle, takhle, to jakoby pronásobuju a tím a jo, a tady tohle je jako periodický, jo, což znamená, že se tady opakuje. A když já tady to posunu... Ano, to máš vypadovaný nulama, ale to ano. Už je jako implementační detail. Cože? Že to už je implementační detail. Jo, je to vypadovaný nulama, ano. A když to takhle posouvám, tak tady tohle počítá jakoby ty silný, že jsou tady. A pak tady je znova to též, protože je to periodický. To nějak funguje v tom světě těch Fourierových transformací, tak? Tak tady je tohle. A to zase počítá ty blízký s tímhle s tím jakoby zatím. Takže když to takhle projíždím, tak to... Počítám na tomhle s tom, dává to nějak smysl, takže to je jakoby ekvivalent. Když tady tyhle body jakoby složím k sobě, tak je to ekvivalent toho centra téhle matice. Dává smysl? No a tímhle s tím my spočítáme ten potenciál a pak spočítáme zrychlení, což spočítáme prostě tak, že vezmeme ten gradient, jako jsme to měli na začátku. A
my tu derivaci jako neděláme nějak jako velmi chytře, děláme to prostě tak, že bereme dva ty sousední body na té mříži, uděláme rozdíl a vydělíme to délkou tohodle, takže dvakrát délka jedný tý. Dává smysl to jenom jako diskrétní forma té derivace. A tím získáme jakoby zrychlení v tomhle tom nějakém bodě, když uděláme teda jako ten rozdíl těchhle z těch dvou a to. A pak je tady ještě to mínusko, protože to je z tohohle. Tak. A pak projdeme zase všechny částice znova a interpolací jakoby zpětnou mezi těma bodama, kde už víme zrychlení, tak získáme zrychlení té částice. A na počítání té Fourierové transformace využijeme jako Fast Fourier Transform, o čem už byli podvědět Medvěd nebo Jan? Medvěd. To má složitost jako O n log n, kde jako n je počet, jakože tady v našem případě jako bodů na té mříži. Takže, když zvolíme velikost mříže n, tak pak máme n, kde je počet, n je počet částic, protože musíme projíždět ty částice, plus jako m na druhou log m na druhou, což vychází z toho, a to se dá převést na tohle, protože logaritmy nějak fungují, takže když tady máme tu dvojku, tak ji můžeme jako dát před to a potom je to konstanta a odignoruje se to. Takže máme mnohem lepší složitost, jo. A ano, a jako tuhle metodu jsem programoval, ale je to hell a zatím se mi to nepovedlo. Ale plánuju to dodělat určitě, takže vám pak pošlu třeba, až to bude hotový. Jako pak mám možná i nějaký ukázky, bych byl schopen opatřit jako skutečných takových simulací, které fungují. No a ještě bych rád porovnal ty Barnes-Wood a Particle Mesh, nebo jako ty stromové metody a Particle Mesh metody. Jsem tady dal Barnes-Wood, což by bylo lepší jako říct obecně stromové metody. Tak ty stromové metody se hodí na simulace sráží galaxií, protože ten strom jako může být jako libovolně velký. A když mám tady nějakou tu jako jednu galaxii, druhou galaxii, tak ty můžou být jakoby dál od sebe. A jako ono se to nějak jako takhle rozdělí jako a bude to detailnější tam, kde je to potřeba. Akorát tam mříž, tak to by mě donutilo spoustu nevyužitýho prostoru dát do té mříže. Takže se to tolik nehodí na tohle. A hodí se to spíš na simulaci jedný jako TT. Ale čeho jsem si všiml já, je, že ten strom se hrozně blbě paralyzuje na to GPU. To prostě nemá jako cenu, protože GPU nejsou dobrý v tom, jako jet různý, jako aby různý thready, jakože pro různý třeba ty části jsme taky jeli různě dlouho. To není dobrý. Takže pro ten particle mesh je to dobrý, uděláme to paralelně, ale pro tohle se to tak dobrý není. Takže já jsem rád dělal GPU, tak jsem potom velmi brzy přišel na particle mesh, ale bylo to těžký, takže to nemám ještě. No a ale jako správně by vás mohlo napadnout, že lidi by mysleli jako kombinaci těchto dvou věcí, ale to jsem se taky ještě nedostal. Jakože v podstatě máme mříže v tom stromu, který jako dělají malý particle meshe a tak něco takového. A je to různě přesný podle toho. A to je tak nějak všechno a jakože ještě bych poděkoval jako člověku, který mě tohle se naučil, jako to je doktor Bruno Jungwirth, ale to je jedno. No a chtěl bych se vás zeptat, jestli máte nějaký dotazy na mě teda. A jestli jste to pochopili. První video, který jsi ukazoval, zdroje výklady jsou dostupní někde. Vypadá to dostatečně pochopitelně. Nejsou dostupní, že se za ně stydím, ale můžu je zdostupnit, jestli chcete. Jako můžu vám je klidně ukázat tady, máme jako u sebe na počítači. Takže jako potenciálně ano, takže klidně vám to můžu poslat nebo něco. Ještě něco? Nějaký dotazy? No. Já nevím, já jsem si myslel, že to budu mít hotový v létě. Ale a od té doby jako něco jsem tam opravil, no, ale jako v podstatě hlavní problém je, že to nějak celý ujíždí do háje. Já nevím proč, ujíždí to do háje. Jako přemýšlel jsem si, že jsou nějaký chyby s foltama nebo s voláním jako těch knihoven, co dělají tu firmy, ale to spíš ne, takže já nevím. Takže na FFTčko použiješ knihovnu? Jo, jsem. Napsal jsem si svoje, jo, ale pak jsem se rozhodl použít knihovnu. Jak se píše dvojrozměrný FFTčko?
Okay. Nevím, nevím, já jsem si napsal svoje jednorozměrní a pak použil, no, jo, nevím, no, takže nevím, jak funguje dvourozměrní FNTčko, používám knihovnu, no, a, počkat, no, nevím, jako můj přirozený dotaz, když jsem tohle co začínal dělat potom, když jako mě o tom povídal něco ten, jako astronom, tak, bylo jako, proč to děláme, proč nás to vlastně zajímá, jako co se tam děje, jako já, a jako já nevím, jako není to jasný úplně, nebude to mít asi přímý důsledky na člověka nebo něco takového, ale tak jako všechno se vyplatí studovat, je třeba jako respirační onemocnění cibetek, jako když bylo jako původní SARS, tak jako té nemoci se nic nevědělo, ale byly pár expertů, kteří jako studovali respirační onemocnění cibetek a SARS se nějak jako přeneslo prostě, nevím jestli z netopíru nebo něco takového, ale ty cibetky měly velmi podobné onemocnění a právě díky tomu, že někdo studoval respirační onemocnění cibetek, tak se jako vědělo, že to jako co, něco o tom onemocnění, takže o tom něco věděli a byli jako schopni něco dělat, tak když nikoho předtím nenapadlo, že jako studování respirační onemocnění cibetek by mohlo být nějak důležitý. A ještě druhá věc, co mě napadá, je, že jako když budeme studovat jako strašně oblí věci, tak se možná dozvíme něco o těch malejch, jako i třeba jako včetně něco tady jako o nás, nebo já nevím. Takže tak nějak, no. Takže pokud nejsou další dotazy, tak bych to zakončil. Doufám, že jsem jako moc nepotáhl nebo nepřetáhl. Myslím, že ještě máš půl hodiny čas. Tak to se omlouvám v tom případě. Tak jsem jel příliš rychle, než jsem očekával. Takže nejsou ještě nějaký dotazy, můžu ještě zkusit něco dovysvětlovat, nebo můžu procházet ten zdrojový kód, kdybyste chtěli. Můžu ještě zkusit jednou ten text s tím grafem, nebo jestli to všem ostatním jasný, tak já nebudu zdržovat jako. Ne, to asi není jasný. Jo. Ještě můžeme zkusit dovysvětlit tak s tou konvolucí, co? Dobrá, tak já si smažu tabuli, já si to zkusím ještě jednou. Dobrá, takže máme mříž. Potřebuji tu greenovou funkci asi vysvětlit, protože já nevím, co jsou ty R-ka v tom pořád. Jo, co jsou ty R-ka v tom. A tady tuhle jako rovnici chápeš? Asi to byla ta původní, no, ano. No. to byla ta původní. V podstatě. Zkusím nějak jako systematičtěji, máme ty body. A teď nás zajímá jako ten potenciál v nějakém bodě. A ten potenciál spočítám tak, že spočtu součty dílčích potenciálů s každým jiným bodem. O tom je tahle rovnice. Uh-huh. Vezmu hustoty všech těch bodů, což jakoby tohle dělám sumu přes ty různý posuny, což znamená, jo, že přes ty různý body jakoby. Jo, takže to jako přes body, jasně. Je to jakoby přes body, posuny jasně. Do těch bodů. Ano. A to je vlastně hustota v tom jako bodě, lomeno vzdálenost bodu od bodu, co nás zajímá, toho vlevo nahoře, ano, což je toho jako bodu, který teď zrovna vyšetřuju. Jo, což je jakoby potenciál toho hmotního bodu. Jo. Proto tady je to minus G, to jsem jako vytko. A ty jsi pak jenom vlastně tady z toho vyndal ten zlomek bokem, řekl jsi, že je to GF. S bokem řekl jsem, že je to GF. No a hle, jako když vezmu jako GF, jakože je... Tadyhle tohle, co máme jako zadaný, jako to je tadyhle taky zadaný, jo. Tak když tohle to vezmu jako total, to R s čarou, což je i tady, to R s čarou, tak je to konvoluce. Jo. Vidíte to tam? Mm-hmm. Takže, a jako já, jako protože jsem se to snažil programovat, tak jako už mám trochu takový jako intuitivní cítění, protože to je jako podobný tomuhle. Protože my taky jakoby jedeme, jakože já tady počítám ty jakoby jsou těch dílčích jakoby potenciálů s těma všema těma a to je jakoby si můžu předpočítat tu Greenovu funkci, aha, jako pro všechny tyhle si posuny do všech těch bodů a když to pak jako posouvám a chci spočítat pro tohle to, tak jakoby to nepočítám celý znova. Jo, a ty počítáš ale... jakoby vzhledem třeba k nějakému
0,0 bodů. Přesně tak. Jasně, a pak to jenom posouvám. Pak to jenom posouvám. A tím jakoby to je ta konvoluce stejná jako tady. Jo. Že mám velkou jakoby mapu těch těch jakoby tu Gainovou funkci mám jako tohle. A tu pak posouvám a jako vůči nějakým bodu teda tomu 0,0 tak ten jakoby měním a počítám ty jednotlivý jako potenciály dílčí. Dává smysl? Jo. Je to lepší? Už jsem se v tom nějak sám zorientoval. Takže pak víc dává ještě smysl tohle, kdy právě tohle je periodická věc. Tady se to opakuje, jo? Je to vyplněný nulama. A teď tohle se posouvá a tadyhle, když počítám tohle, tak tenhle vidíte, že je ten světlej bod, což je jakoby ty blízký ty, takže to je velký. A tady taky posouvám takhle a počítám ty a takhle to počítám jakoby s tou druhou stranou, takhle. Dává smysl i tady. Takže už tak nějak chápete, jak funguje ta konvoluce. A jo, tohle jsme tak nějak prošli. Tohle je opak té Galton-Cell metody. A tohle je všechno. Takže tak nějak. Ještě nějaký dotazy teda? Už tohle co se trochu víc vyjasnilo a tak? Jo. Měl spíš osobní, jak dlouho se tam věnuješ? Začal jsem jako v únoru na té stáži. Takže od té doby, ale věnuju se tomu sporadicky. Jakože spíš jako jednou jdu a jdu na to, jestli se naprogramovat a pak to nefunguje, takže jdu znova a tak. A jakože třeba ještě s tím nemám dost zkušeností je generování počátečních dat. Takže ty simulace nejsou tak hezký, jak by mohly být, kdybych generoval skutečnější galaxie jako na začátku. Teď bych pak simuloval, ale to se mám omlouvat. Možná je to jako trochu předčasná přednáška ještě. Nejde ukrást naše galaxie, to určitě budou někde data. Jo, šlo by, ale já se bojím, že by to nebylo tak, že by to bylo rozbitý, protože tam bych musel dělat to halo temné hmoty a takové věci. A nebylo by to jako tak to, no, nevím. No, povídej. Fungovalo by něco ve stylu, nebudu používat strom, ale prostě rozdělím prostor nějak jako rovnoměrně na nějaké dlaždice a... Ano, tomu se říká mesh. Jo, jako... Respektive... Jo, ty tam počítáš tu konvoluci, že jo? A... My tam vlastně je potřeba, protože ono se to chová nelokálně, že jako mě jako napadalo, jestli by se nějak jako nedalo prostě zaokrouhlit hodně vzdálené body za nulu, když to vlastně v té konvoluci děláš, ne? No, jako... Nevím, no. Teďka jako zaokrouhlit za nulu, ono, jakoby... Vlastně... No jako dalo by se nepočítat prostě vzdálenější ty, ale nevím, jak moc by to fungovalo, protože mám pocit, že na to nějak má jako vliv ty, že ty vzdálený, ale dlouhodobý interakce mají jako pak vliv docela. Ale nejsem si jako úplně jistý, ale řekl bych, že by to spíš nefungovalo, kdyby se jako část vzdálených hvězd jako zmizel, tak si myslím, že jako protože když se pohybuješ tou hvězdou, tak ty jako blízký, jsou pryč hned. Ale ty vzdálený, tak s něma seš, jako interaguješ pořád. A tudíž jako přes tu dlouhou dobu oni to nějak zahnou prostě, že jako... Toto, nevím. Ještě mi napadlo takové doplnění, že když vám unikne částice z té mříže, tak jako jí nedělejte odrážení, to je blbost, to není fyzikální, tam to nezachovává energie, tak nedělejte ani jako lupení, to taky je blbost. Takže jako buď to jí můžete úplně vymazat, to je jako jedna možnost, a to taky nezachovává energie, je to lepší než dělat to drážení. A nebo můžete tu částici jakoby trackovat manuálně jako tím jakože particle způsobem, že simulujete každou interakci s každou jinou částicí. A pokud vám jich unikne málo, tak je to v pohodě. A nebo pak jsou nějaký kombinovaný zvody, který jako dělají s tom ještě na to, nebo tak. A pak ještě... dělají se různý kombinace těchhle z těch metod, beru se jakože particle mesh simulace na bulge, jak, no, to možná žvaním, ale
jakože se vezme třeba particle mesh simulace na jako centrum, nebo ne centrum, jako, ne, na jako ty částice v té galaxii, ale třeba se tam dodělají nějaký další ty jako věci, jako ta příčka se tam vezme třeba i potenciál zvlášť, nebo něco takového, jakože se dělají takový jako modely na nějakou konkrétní věc, která vás zajímá, jakože v té jako astronomii, ale jako tam jsem se já nedostal, takže tam o tom nevím zase tolik, no. Tak, takže teďka mi zbývá 15 minut, ne, je to tak? Jo. Takže, no, dotaz? Jo, já se chtěl zeptat, ty jsi tam měl nějakého toho doktora, co ti s tím jako pomáhal? To je nějaký tvůj profesor na něco? Ne, to bylo, že jsem se přihlásil do projektu Otevřená věda. A to si najdete na sámě, myslím, že otevřenavěda.cz. A tam, teďka se na to ještě podle mě můžete přihlašovat. A pokud jste studenti střední školy, tak to jde. A to jsem zapomněl jako říct, ale je to docela podstatná informace. A tam si můžete vybrat nějaký stáže, přihlásit se na ně. A pokud vás vyberou, což oni to tady dělají docela náhodně, protože jako jim přijde spoustu nabídek a oni nevědí, jako koho vybrat vlastně, tak pokud vás vyberou, tak prostě pak děláte v průběhu jako stáže, na konci se to prezentuje v nějaký konferenci, kde to máte zoufale málo času. takže tak nějak, no. Proto máš taky přednášky. Ano, jo, no tak já jsem tady, tohle z toho, co dělám tady, jsem tam prezentoval během 2 minut. Ale jakože bylo to, že jsme měli 7 minut celkově, celá skupina. A byli jsme tam 4. No, takže tak, ale to je určitě dobrá věc, co doporučoval bych vám to. Jakože si vyzkoušíte, nevím, vědu. A můžete se přihlásit na víc těch stáží, ale vyberu vás jenom na jednu. A jako u informatiky je to docela jako ještě v pohodě věc, jako dělat si experimenty doma, takové věci. Ale když člověk chce dělat biologii, tak tohle je jako fakt dobrý jako způsob, jak si vyzkoušet laboratoř nebo něco takového. A znám spoustu lidí, kteří jako třeba právě tam dělali nějaký jako experimenty biologický nebo něco takového. A to jako je docela jako vás to může hodně obohatit, že jo. Jako informatiky taky samozřejmě, ale ty si můžu dělat ty experimenty i doma. Takže se dělat třeba, nevím, chemii nebo něco, tak to je komplikovanější, protože potřebujete přístroje a tak. No, takže tak nějak. Myslím, že jako spoustu lidí s tím mělo pozitivní, takže to můžete zkusit. Technická přednášení, no. Teď mě za to všichni budou nenávidět. Já jsem zjistil, že strašně moc říkám během přednášení jako. No, ty taky. Ano, taky. Někdo mě zvyčinil, že ho to strašně ruší a že to přerušuje. Jo, rozumím. A od té doby si na to dávám pozor a i u jiných mě to začalo rušit, tak proto jo, říkám, jasný, že teď mě všichni ostatní začnou nenávidět. A teďka se to nevím, mě přeneslo. Když se budeš dělat na ten záznam, tak jsem počítadlo a fakt na počítášek. No, tomu bych asi věřil, no, to je hruza, no. Jakoby že a tyhle věci, no, takže. Takže tak, no. Když mi to někdo vyčinil, tak jsem si toho nevšímal ani jiných, ale teď to tak. Rozumím. Ne, v pohodě, ne, to je validní poznámka, děkuju. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost.